OK, vítejte všichni na našem Zoomu dnes tady. Moje jméno je Suzy a moje jméno je Lisen. Díky vám všem za váš zájem a jsme nadšení, když jsme se podívali, kolik z vás nadchlo tohle téma, jestli můžete mít vaše a život. A v životě reálném ta odpověď je ano, můžeme rovnou skončit. To je velmi jasné a stručné a ano. My se určitě k tomu dostaneme hlouběji a na základě vašich otázek. A Anne má otázku, že je hodně fascinuje, mě se hodně fascinuje se na to dívat, že všichni pracujeme se zvířaty a my dvě jsme, obě dvě máme spoustu zkušeností s koňmi. A všichni, kteří mají koně, ví hodně o tom, že kůň může být obrovským přínosem, ale pro mě také je to otázkou, pokud vy nejste zrovna koňákem, jestli mohou být stále přínosem vašemu životu. To je úžasná otázka. Já jsem si nedávno uvědomila, myslím si, že to je něco, na co se vždycky díváme, je, nakolik jste ochotní přijímat od všeho, co je kolem vás. A já jsem nedávno měla takovou návštěvu od švábů v mém domě. Já jsem se musela na to podívat, jestli jsem také ochotná vůbec přijímat od takového hmyzu. A co jsem ochotná od ní přijmout? Protože když dojde na určitá zvířátka nebo hmyzáčky, tak si říkáme úplně a my si úplně nepřejeme v tu chvíli mít kolem, chceme je vyhodit z našeho života domů nebo okamžitě vymést z našeho baráčku. Ale co to je, čím oni jsou nám přínosem a co je to, co můžeme přijímat? A tohle může tak trochu být jako, proč bych měla přijímat od švába? Ale podívejte se na to, šváb je velmi, velmi takový jako zmetek, který je jako velmi jako vytrvalý. Pokud máte jakýkoliv stroj jídla, který máte ve svém domě, tak budou přicházet a vracet to znovu a znovu a znovu. I když máte spoustu věcí tam, abyste je zabili, tak oni budou jenom opatrnější a opatrnější. Je to velmi zajímavé, a protože já jsem se dívala na jednoho, který procházel rámem přes dveří a měl vystrčený tykadla a jenom kontroloval se kolem sebe, protože ten dům byl prázdný po 2 měsíce, a protože jsem byla v Novém Mexiku a ten šváb říkal, něco je jinak, něco se změnilo a tak jakože to čekoval kolem sebe. A já jsem měla ručník v ruce a jenom jsem vešla, jako se vydala k jednému, okamžitě zmizel. Takže si byl tak vědomý s tím ručníkem, že ho přicházím plácnout. Jenom jak úžasná je příroda, když to uvědomíte, a kolik věcí přírody nejste ochotní přijímat a od nich přijímat, jak často my jsme ochotní přijímat od orlů, delfínů, od velryb a koní a pak jasně kočky a psy taky, ale máme bizarní cestu toho, jak vyhazujeme některá zvířata. Tohle jsou ty hlavní zvířata, od kterých budu přijímat. A pak je to méně a méně a méně a méně a ještě méně a od některých ještě méně. Speciálně pokud máme úhel pohledu, například někdo zmínil, že se bojí koní, často vybudujeme bariéry k něčemu, na co máme úhel pohledu, nebo se toho bojíme. Že místo toho, abychom se ptali na otázky, tak často máme zvýšenou a bariéru a nemusíme přijímat. A také velmi často máme úhly pohledu o tom, co bychom rádi přijímali. A já, mě nezáleží úplně na švábech a že jsem s nima vyrůstala, ale pokud jsem musela jít třeba v noci jako do kuchyně a na jednoho jsem vstoupila, tak to byl moment, kdy jsem si říkala, to se mi nelíbí. A pak víme, že svět tady je a facilituje je nám přínosem neustále. A my často máme úhel pohledu ohledně toho, od čeho budeme přijímat. A já si pamatuju Garyho Douglase, který říkal, že něco se stalo, co nebylo tak úplně hezké, a on mě zeptal, jakým přínosem je tohle tvému životu. A já jsem říkala, tohle je jedna z otázek, kterou miluji v určitých situacích, kdy mám určitý zaseklý úhel pohledu, že to není pro mě dobré, nebo takový jako přesvědčený úhel pohledu, a pak se ptám, jakým přínosem tohle je do mého života a můj svět většinou expanduje. Pokud jde o koně, tak máme třeba je milujeme, nebo se jich bojíme, nebo jsou na nás příliš velcí, nebo si říkáme, já nevím, co s nimi dělat s koňmi. Takže jo, mluvíme hodně o koních. A úplně od základu, když se podíváme na to,
co s nimi můžeme vytvořit nebo přijmout dnes, tak jak oni mohou změnit váš život. A jedna z věcí s koňmi, která je také fascinující, pro mě vždycky byla fascinující, je, že kůň je prakticky zvíře, které žije ve stádě, rád je s ostatními koňmi, nerad žije sám se sebou, je jenom osamocen, rád žije v stádově. Takže když my lidé staneme součástí stáda, tak je to velmi zajímavé dobrodružství a velmi zajímavá dynamika potom. Protože kůň ve skutečnosti je zvířetem, které je kořistí a my jsme predátory. Co to znamená? Jíme maso a jíme koně, jak živa. Takže ve skutečnosti jsme predátorem vůči koni. A teď si žádáme koně, aby byl naším přítelem. Žádáme si koně, aby nám věřoval. Když ten kůň v podstatě od jak živa chce jenom utít a říct vám, promiň, ale to je predátor, já bych měl vypadnout. Koně okolo nás už jsou dlouhou dobu a s námi a opravdu nám pomohly vyvinout naše zvyky na zemi tím a vyvinout nás na zemi, protože nám nosili věci a tahali věci. A, takže koně byly velmi přínosnou energií po dlouhou, dlouhou dobu. A stále je tam maličká bariéra, kterou musíme překonat. A někdo mi nedávno říkal, jak mohu já věřit koni? Ono je to spíše o tom, jak kůň může věřit tobě. Jak kůň může ve skutečnosti věřit tobě, že ho nesežereš? Protože máš tuhle kapacitu. A kůň to ví. Takže častokrát, když máme tyhle otázky, tak si myslíme, že se musíme naučit, jak věřit koni, ale je to spíše, pravda je, to je spíše obráceně. A když to obrátíte a uvědomíte si, že ve skutečnosti musíte se začít chovat tak, jak, aby to přimělo, aby ten kůň cítil pohodlně s vámi, tak to potom je trošku jiný příběh, protože z ničeho nic si uvědomíte, že ano, kůň je velký, já bych vám možná bojíte koně nebo vás děsí, ale pravdou je, že kůň má mnohem více respektu, nebo hodně respektu ohledně vás. Vám. No, to je pravda. A co já jsem viděla, když jsem pracovala s koňmi tak, jak s nimi pracujeme, skrze otázky a energii, protože se možná ukazujeme trošku jinak jiným vědomím a také jinou ochotou, jak říct s koňmi, access nástroji. A já jsem viděla pak, že ten kůň se také je mnohem zvědavější, když k němu přistupujeme takhle a spolutvoří s námi, protože my jsme zvědaví, my se ptáme na otázku. A pokud já mám otázku, například pokud já nevěřím sama sobě, ten kůň také bude vnímat tohle. A často oni jsou energeticky, jejich akce je často také připojena k nám a k našim akcím. Takže proč já miluji, kofacilituji s koněm, že oni nic nefiltrují, že jsou tím, čím vy jste ten daný moment a mají obrovskou trpělivost a ochotu tomu, také počkat, až vy si to vyberete v jakémkoliv momentu. A když si vyberete v jakémkoliv momentu, změnit cokoliv. A pokud my jsme ochotní vědět, že to je možné, také co se lidi týče, a jsme ochotní to přijmout od zvířat, to je něco, čeho já jsem si všimla sama za sebe, že já potom mnohem více věřím sama sobě od té doby, co pracuji s koňmi. A hodně jsem to dělala se psy, ale potom co se ve mně zvýšila a moje volba je jiná. To není o tom, jako že ho mohou držet, pokud ty je to zvíře, pokud ti odejít, tak odejdou. To jsou určití psy, který jako asi neudržím, ale většinu z nich budu schopná udržet, že tam je jiná úroveň, kterou musím být. A je to spolutvorba, a je to důvěra mezi těmi dvěmi bytostmi, mezi koněm a vámi, ale oni jsou ochotní tady být pro nás. A když vy jste ochotní tohle přijímat, pro mě se můj svět tolikrát rozpustil a jsem obrovsky vděčná, že jsem vstoupila do toho, že tvořím a spolufacilituji s koňmi. A jsem vděčná, Suzy, že ty to děláš a Gary také, protože to změnilo moji cestu toho, jak žiji a také tvořím můj život. S mnohem větším dovolením, s mnohem větším přijímáním a nejsem potom buldozérem, což jsem dělávala hodně a hodně jsem si vybírala buldozéře. To ve skutečnosti je velmi fascinující. Díky, že to říkáš, Lisen, protože tam bylo tolikrát a tolik momentů, kdy během toho, co jsem fascinovala, také když jsem sama s koněm, kdy to je tak fascinující, jak rychle ta cesta, jak se ukazujete, je
okamžite zrcadlená zpátky na vás. Strašně rychle. Tam není doslova žádný filtr. Tam není žádná časová osa. Tak, jak vy se ukazujete světu, tak ten kůň bude kompletně reflektí toho, co to je. A není to tolik o tom, jako že váš kůň, nebo ten kůň je vaše zrcadlo, to není jako nějaké ezoterické vůvu, ale je to opravdu o tom, že ten kůň vnímá vaši energii. A kůň ví, kde jste, v jakém prostoru jste, ví, že spěcháte, jestli jste naštvaní, ví, jestli jste nazlobení, ví všechno, co se děje v tu chvíli pro vás. A na to bude odpovídat a každý kůň je jiný. Takže pokud vy se ukážete, jako jsem zmiňovala třeba energii budozéru, která je konstantním tlakem a takovým strpáním, tak spousta koní se tak jako upozadí a nepůjdou k vám blízko, nebo někteří půjdou přímo k vám a pak to chceš, co po mně chceš a budou takový jako velmi záleží na tom, takový jako, že půjdou proti vám. Záleží hodně na charakteru toho koně, jakou odpověď budou mít na vaše energie, ale vždy na ní budou mít odpověď. Takže tohle je ta část, kde také ve facilitaci někdy vidím lidi, kteří se opravdu uvědomí, jak pracují s ostatními a jak se ukazují v tom prostoru s ostatními, jakou interakci mají s okolím. Kdy jedna dáma měla přimět koně, aby jako lonžovat ho, aby chodil kolem pruhu na lonži a snažila, začala prosit koně, aby prosím to pro ní udělal. A bylo to velmi zajímavé, protože já jsem mi říká, jak prosím tě tohle to třeba funguje u tebe v práci, když žádáš lidi, aby pro tebe něco udělali a oni ti to nedoručí, začneš je prosit a doprošovat se na kolenou. On říká, jo, to je pravda. A já jsem se jítala, jestli to funguje, protože s tím koněm to rozhodně nefungovalo, ten kůň tam jenom stál a čo měl na ně, co po mně chceš. Tam nebyly žádné jasné instrukce, ona prostě jenom prosila koně, aby něco udělala, ten kůň ani nevěděl, co chtěla. Takže je to zábavné tohle vidět také, protože pak je to obrovský jasné, velmi rychle. A tohle může být jedním z cvičení, které se ukáže nebo ukazuje na kurzu vědomí kůň a vědomí jezdec, na který možná budete chtít jít nebo podívat se na ní sami za sebe, jak vy se vypořádáváte s takovýmhle úkoly. Možná nevíte nejdříve, jak to dělat, ale máte tak trochu jako nápad, jak to chcete dělat, co chcete dělat a nevíte, jak to vytvořit a kam jít, jestli potom jste nejistí, jestli tlačíte, nebo jestli v tu chvíli jste sevině, nebo jestli se doprošujete. Jak v tu chvíli se vypořádáváte s těmihle situacemi a je velmi zábavné tohle být součástí. Jo, to je pravdivé a já se často ptám, co lidé chtějí vytvořit ve svém životě, když začínáme s kurzem, protože já jsem používala koně, aby facilitovali změnu, po které toužíte ve vašem životě. Oni jsou obrovsky ochotní tomu být. Říkal jsem, že o cokoliv si žádáte, cokoliv, po čemkoliv opravdu toužíte, tak já tam dodám koně, který vytvoří úplně jiné vědomí. Tam nejsou žádné soudy, žádné projekce, žádné správně, špatně. Oni tam nestojí a neříkají si, že pojďme počkat, až si ta kráva vybere, to stojí, to tak trvá. My to děláme, oni ne. Ale pokud nejste přítomní v určitou chvíli, tak na vás koukají, že můžeme dělat něco jiného, jít se najít, nebo prostě někam jít dopryč. Ten moment, kdy si vyberete nebo se změníte, tak uvidíte spolutvorbu se zvířetem koněm, která se stane velmi jasnou potom. A pro mě já často mluvím o komunikaci, kdy něco řekneme slovy, ale energeticky těmi slovy vůbec nesouladíme. Neříkáme stejnou, o jakou si žádáme. A pro koně a zvířata, pokud je to stejná energie, tak je to úplně jasné. Pokud ne, není to jasné. My říkáme, že to je jasné. Já používám tyhle větné spojení, je to jasné. Možná ne pro toho, kdo přijímá tuhle komunikaci. Takže o tom, co já říkám, a co bys to měl pochopit, je také o tom, co ten přijímatel ode mě přijímá v ten daný moment energeticky. A já tohle miluji s koňmi, protože já s nimi mluvím skrze slova, ale také vidíte tu energii, která se přesouvá a hýbe, pokud jsem přítomná, pokud nejsem přítomná, pokud mám úhel pohledu nebo závěr, pokud se bojím. Protože lidé často se bojí. Možná 50% účastníků na vědomí kůň a vědomí jezdec se bojí koní a říkají to. Někteří i mě volali na musíš slíbit, že se nemusím sedat na koně. Říkám, to je v pohodě, nemusíš, i já většinou zapomenu na své sliby, který jim slíbím, ale
Není tam nic, co byste museli dělat na tom kurzu. Není to o tom, že máme nějaké pravidlo nebo cíl, kterého musíte dosáhnout, že by to byla povinnost na kurzu. I jsou to kručky ve vašem životě, cokoliv byste chtěli vybrat. I jak daleko byste chtěli jít. Daleko. Ale oni definitivně mi tvoří spoustu našeho vědomí těch cvičení, které děláme, protože my jsme si více vědomí nás. A pro mě oni tam nemůže být žádný pohled toho, co je správně, nebo že tady máme nějaký cíl, protože pak cílíme na něco, co se možná neukáže, a pak přijdou soudy na řadu, až když žijeme na téhle planetě, tak úplně nevyžadujeme soudy, ale je to tak normální, že někdy ani nepřemýšlíme nad tím, že máme soudy, které opravdu máme. A já jsem obrovsky vděčná, že vidím ten prostor, kde není tolik úhlu pohledu a tolik soudů. A vy pak nesoudíte sami sebe. Tahle spolutvorba v ten daný moment, tahle energie a tahle prostor, který máte sami pro sebe a pro všechny, kteří jsou v tom obsažení, je tak krásný. A já jsem si říkala, co je to, co chci žít na téhle planetě, takže mám vděčnost za každou osobu, která přijde, je ochotná skočit do jiného světa a vybrat si vaši realitu. A já jsem slyšela tolik lidí, kteří přišli a dělali tahle cvičení a pak si to zvědomili a pak šli domů a pak mi posílali zprávu, že tady, teď je to mnohem snadnější být kolem lidí a mluvit s nimi. A já jsem říkala, to je boží. Takže ten kůň to změnil, tohle je boží, to ne. Oni jsou neuvěřitelní s tímhle, to je jisto jisté. Proto mě, mám něco, se mi tady děje s krkem a já pořád kašlu a no, zajímavé vědomí toho možná tady v Mexiku. Takže obecně jedna z věcí, kterou Gary Douglas, zakladatel akce, vždycky říká a říká to znovu a znovu a znovu, že vše, co se kdy naučil, se naučil od koně. A tráví čas s koňmi od té doby, co mu byly tři a jeho pradědeček ho dal na jeho, nebo jeho dědeček ho posadil na zádech koně a on vyrostl a byl trenérem koní a byl a žil na ranči s koňmi a dělal spoustu dalších věcí a než akces přišel do jeho života. Takže byl velmi, velmi propojen s koňmi po dlouhou dobu. A koně zahrnovali, jeho život zahrnoval koně. A vždycky měl tuhle frázi a na začátku já jsem si vždycky říkala, jasně. A teď tomu opravdu rozumím, je to něco jiné. Kdy vy s koněm, když vám kůň něco ukáže, tohle opravdu s vámi zůstane. To je něco, kdy vy se učíte něco, co si můžete vzít sebou navždy. Opravdu máte potom jiné vědomí. I když vás osoba facilituje, je to prostě úplně jiný prostor v tu chvíli. A co Lisen říkala, ten prostor bez absolutně žádných soudů. Koně nemají žádné soudy ohledně vás. Absolutně. Ale ještě jednou, to neznamená, že tam stojí celý den, pokud nejste jistí, co chcete dělat a pokud nejste přítomní. Jak říkala Lisen, ten kuň se otočí a řekne, já se půjdu nažrat, prostě, protože očividně ty nemáš pro mě nic, co bychom spolu dělali, tak já půjdu jíst. A to je zajímavější rozhodně, než tady být s tebou. Takže to není o tom, že vám budou dělat všechno, o co je žádáte. O tom to také není. A někteří koně možná v vozovkách s vámi budou třeba bojovat. Ale častokrát ta vtipná, zábavná věc, ti koně, kteří s vámi možná budou bojovat, jsou často také nebo vnímají boj ve vás samotný, který vy tam máte. Takže oni bojují s vámi, protože možná vy si nejste jistí s tím, co chcete, nebo vy si nejste jistí, jak to udělat. Takže oni potom v úvozovkách s vámi bojují a nebo máte nějaké vnímání boje ve vašem vlastním životě a bojujete za všechno nebo proti všemu. A někteří z nás to dělají. Máme určité cesty, jak řešíme naše životy a možná si toho ani nejsme vědomí, než se dostaneme do místa, kde máme nějakou interakci s koněm a pak najednou nám to jde a řekneme si, oh wow, tohle je to, co dělám? Tohle je to, jak se ukazuje v životě? Přeji si to dál dělat? Přeji si to takhle se ukazovat, takhle vystupovat? Nebo je tam něco jiného, co bych ráda dělala, nebo co bych ráda změnila? Takže je to pro vás šance a víte, co je šance, víte, co je zábavné. Vteřinu, kdy si to vyberete, ten kůň se změní. V tu danou vteřinu se kůň změní také. A já jsem to viděla znovu a znovu a znovu,
když nějaký účastník si vybírá něco jiného, vyberá něco jiného, jsou ochotní si říct jenom, OK, pojďme se vybrat znovu. A ten kůň odpoví úplně jiným způsobem, tu danou sekundu. A vy si říkáte, wow, tohle je úžasné. Takže ten kůň se nedrží zpátky a nedrží se ničeho. Ten kůň k vám nepřijde, že no víš, 5 minut zpátky jsi byla fakt svině, takže teď tady jenom budu stát a ukážu ti, že nebudu dělat nic pro tebe, protože ty jsi svině. Ten kůň si takhle, ten kůň takhle nepřemýšlí. Oni nechodí, nebo nejdou po odplatě, nebo oni takhle nefungují. Takže je to velká zábava vidět také, když vy jste ochotní být jiní, tak ten kůň si řekne, to bylo boží, dík. Jo, tak jo, teď víš, co chceš, tak já to pro tebe udělám. A oni vždycky čekají, až vy se vyberete. A volba pro nás není vždy to, jak si myslíme, že to je, když jako děláme nějakou akci, ale já jsem vždycky viděla jenom, že volba, a ne, já si vybírám a pak je to hotové. Ne, oni vidí a dívají se na to, jestli vy jste přítomní s vašimi volbami a vybíráte si neustále 10-vteřinové intervaly, kdy ta energie trvá 10 sekund a pak si musíte vybrat znovu. Když jsem viděla tohle jako akci, nebo v akci s koněm a interakci s koněm, tak to bylo naprosto nádherné, že to byl s mým koněm ve Španělsku a já jsem lonžovala svého koně a každý moment, kdy ta trenérka ji lonžovala a ten moment, kdy ta trenérka nevybrala, tak ten kůň chtěl jít někam jinam. A jakmile ta trenérka vybrala, tak ten kůň okamžitě reagoval energií na jakoukoliv volbu, kterou ona udělala. Takhle tady si můžete hrát Access Consciousness nástroji, že v akci je to jako jste o krok napřed, jste s nimi, jste jimi, jste ochotní vzdát se jakéhokoliv úhlu pohledu, projekce nebo závěru, jak by měly fungovat, protože když řeknu takhle, tak tohle by se mělo ukázat, to je, tomu se říká být otázka, co znamená otázka, když spolu tvoříte se zvířetem. No, tyhle věci vidíte v akci neustále, takže pro mě to jako já tady mám jako facilitátora. No, a teď tady ve Španělsku se mnou bude Suzy také jako facilitovat, ale máme tam ještě koně, takže tam máme spoustu facilitátorů, kteří máme, budou tvořit společně. A vy také uvidíte, když se zaseknete s něčím nebo někde a když Suzy říká třeba, vidíte věci vrstvy, které jsou pod tím a jsou tam mnohé vrstvy a je tam potom zranitelnost, která je tam často s koněm, kde necháte spadnout vaše bariéry, kdy to může potom projít všemi vrstvami v jednu chvíli a změnit tyhle věci. A často máme ta krása, kde cítím, jakože to je magie tvorby, kouzlo tvorby a vědomí akci, protože tam je vždycky potom přínos i na druhou stranu tomu koni, protože těm koním se můžou dít nějaké věci, můžou tam mít něco od jejich majitelů, něco nějakým způsobem nabrali do svého vesmíru. Tam jsou vždycky obě strany, které jsou krásné. Spousta lidí si říká, já musím zachránit toho koně, já musím mu být přínosem, ale ten kon si říká, pokud ty nepřijímáš, já tě nebudu přijímat, takže je to neustálá spolutvorba. Přijímat oboje a darovat si navzájem. A já si pamatuju jednoho facilitátora tělesných procesů na kurzu, jsme dělali nějakou práci na těle a potom jsme se o tom povídali. Ona říkala, to bylo poprvé, kdy dělala práci na těle s dalším tělem, kde to tělo nemělo žádné soudy. Ten majitel toho těla neměl žádné soudy. A říká, tohle je úplně jiná energie a já teď vnímám, jaký je úplně jiný prostor bytí. Takže můžete dělat spoustu různých cvičení. Jako práce na těle, čištění entit, ale miluji ty otázky a komunikace se zvířaty v tu danou chvíli. A tohle je taková zábava. Máme spoustu nástrojů, takže některé z nich se ukáží, záleží také na tom, po čem vy lidičky toužíte, ale jedna z věcí, kterou vám mohu garantovat, tak tam určitě bude změna, protože koně jsou tak otevření přínosu. Samozřejmě, že my můžeme bojovat a říct si ne. A to je také povoleno. Je to vaše volba. A to je to, co miluji. Volba tvoří. Takže cokoliv si vybíráte, tak uvidíte, že to něco tvoří. A my si s ním užíváme obrovskou zábavu. A já vždycky žádám toho koně, aby nám ukázal něco, čeho si nejsme vědomí, nebo něco, co může být přínosem našemu životu a něco, čeho já si nejsem vědomá, ochotná být vědomá. Že já se jich vždycky žádám. A ty, než jdu jezdit, tak já žádám o to, aby to ukázali svět nebo něco dalšího. A oni jsou si mnohem více vědomi našeho světa, naší reality. Než jsem si kdy myslela,
Předtím jsem si myslela, že nerozumí, čemu to děláme, sbíráme se v tomhle světě, ale oni tomu rozumí mnohem více, že teď si většinou hrají s tím a říkám si, oni jsou tak vědomí, oni jsou většinou mý nejlepší jako sdílitelé na sociálních médiích, ale tady začíná ta hra s těmi zvířaty, protože oni znají věci, ale já se nesnažím projektovat na ně ty věci, ale žádám ty je a ptám se na otázky. A ptám se na otázky, co mi mohou ukázat. Protože tohle je, předtím, když jsem pracovala se zvířaty, tak jsem často měla závěry, ohledně toho, tohle je správná věc, kterou děláte, dělám něco dobře, teď budou šťastná ta zvířata. Místo toho, abych se jenom zeptala koně, já se můžu zeptat psa. A tohle je to, kde my jako lidé si myslíme, že musíme být povýšení a vědět, místo toho, abychom se ptali. A to byla jedna z věcí, za kterou jsem obrovsky vděčná. To je jedna z věcí, když si říkám, že si nikdy nepřestanete si zvědomovat tu část toho ptání, protože, oh můj bože, my jsme nebyli naučeni ty kousíčky toho se ptát, že jako děti jsme byli, nás zastavovali, abychom se ptali na otázky, že jsme se ptali na příliš mnoho, protože jako dvouletí se ptáte na spoustu otázek a vaši rodiče vás možná zastavovali a těšili a odmítali. A ve škole to bylo všechno o tom získat odpověď na jakékoliv věc. Takže ptát se na otázky je val, který všichni znovu musíme vybudovat a který musíme být ochotní mít v našem světě. A ne otázky z prostoru závěru, ale otázky z prostoru zvědavosti, kdy otázky v accesu toho, co dalšího je možné, opravdu znamenají, co dalšího je možné. Ne, já vím, že už nic jiného není možné, ale jenom co dalšího je možné, protože to je to, co děláme v accessu přece. Ale opravdu být energií toho, co dalšího je možné, nehledě na to, co se děje. Pokud máte dobrou situaci, špatnou situaci, jakoukoliv situaci, ve které se ocitnete, co dalšího je možné, otevírá dveře tomu, co dalšího je možné. A tohle je obrovská pravda, že být v otázce a mít otázku jako váš základ, jako základ vaší reality je úžasný nástroj. A zvířata jsou tak vděčná, když se ptáme na otázky, protože častokrát dojdeme k nějakému závěru, speciálně, když třeba nefunguje vztah. Máme všechny tyhle závěry k tomu, proč něco nefunguje, to je protože. Ale nikdy nevezmeme ten prostor a jenom tam nejsme. Nezeptáme se pouze, co je tohle? Co se děje? Co je? My se nikdy úplně nevezmeme tenhle prostor a není to o tom, jako, to není čas, je to opravdu prostor, který musíte vzít ten daný moment a dát tu otázku a být tím prostorem tomu tam chvíli zůstat a nesnažit se okamžitě skočit na další závěr a odpověď, ale jenom tam chvíli být s tou otázkou. A být ochotní, aby se to ukázalo, aby vám to ukázalo, co se děje. Někdo říkal, že byli s malým koněm a pracovali s malým koněm a ten malý kůň si kousal. OK, co je tohle? Teď mají močinu. OK, co je tohle? A být ochotní opravdu vnímat, cokoliv to je. A nedojít k závěru a k věcem, kuň, který mě kouše, je špatným koněm, zlobivým koněm. Ne, nezbytně. Speciálně, když je to mladý kuň. Mladý kuň neví, jak všechtí jsme. Když koušou mezi sebou koně, viděli jste koně hrát mezi sebou, když se kopou a koušou, jak říct, upřímně, kdyby to udělali nám, tak bychom byli modří od hlavy až k patě. Ale oni to mohou dělat mezi sebou a bez jakéhokoliv zranění. A kdybychom my byli součástí toho, tak bychom tak nevypadali, takže kuň se také musí naučit, že jsme křehčí, že jsme mnohem křehčí než jiný kuň a také, jak naučíte mladého koně, že jste křehčí, jakým jazykem a jaký jazyk můžete použít, abyste jim ukázali, že když vás kousnou, tak to fakt bolí. Takže jenom se na to také podívat a nedojít závěru, že když mě kuň kousne, tak mě nesnáší. Ne, možná jo. Možná tenhle specifický kuň vás nesnáší. A já o tom teda pochybuju. Vážně o tom pochybuju. Takže jenom být ochotní, mít tenhle prostor
a být energii, kde jste zvědaví ohledně toho, co se opravdu děje. A nevycházet z vašich předpokladů ohledně toho, co jste slyšeli o koni, co jste zažili s koni možná v minulosti. A někdy i třeba navnímat věci, které mají ostatní lidé kolem vás. Že když třeba poprvé jste přišli k koni, většinou, když jste byli malé dítě, tak jste mohli být s babi, s dědou a mohli jste být v zábavním parku, nebo jste možná šli do stáji, nebo jste byli s rodiči. A co je ta první věc, kterou většina lidí udělá? Moje dítě umře, protože je kolem velkého koně, ten kůň ho kopne, rozšmelcuje, kousne, schodí, zahodí. Všechny tyhle věci, které většina rodičů mají, když přivedou děti ke koni. Že jako psychická bytost tohle všechno navnímáte. A pak si říkáte, no možná tyhle ty pocity, emoce ohledně koní, že jsou pak vaše. No oni možná nikdy nebyly vaše. Oni možná to byly všechny ty věci, které jste navnímali od vašich rodičů při vašem prvním styku s koňmi, takže možná, kdybyste chtěli, tak to všichni můžete navrátit zpátky od desilateli, pokud vám to vyhovovalo. Tohle je boží. A já jsem si všimla, když se setkám, řekněme, se zvířaty s koňmi, jedna z věcí, kterou okamžitě dělám, pokud chcete to třeba vyzkoušet, když jste kolem koně, tak je snížit vaše bariéry. A já nebudu říkat, že když se setkám s koněm, tak nemám bariéry, ale když jsem kolem nich, tak si požádám, jakým přínosem tady mohu být tobě koni. A také se zeptám, jaký přínos mohu přijmout od tebe, když dám bariéry dolů. Takže tam je vždycky interakce mezi námi a Suzy také zmiňovala jednu věc, když oni něco dělají, nebo když vás kousnou, nebo dělají něco, co je trošku drsnější, tak velmi rychle jdeme do závěru. Ale také to může být jenom o tom, že nám, když se nám snaží něco říct, tak jak s námi komunikují, takže se možná zeptejte, hej, co se mi tady snaží říct, tohle úplně nefunguje, protože to bolí. Prosím, ukaž mi nebo mi řekni jiným způsobem. Já jsem si všimla, že tolik zvířat je vědomí celého vašeho světa, vašich myšlenek, vašeho života. A pokud tam jsou oblasti, kde nejste ochotní s nimi být úplně přítomní nebo je přijmout, tak oni k vám přijdou a možná vás jenom pošťouchnou nebo strčí, jako a hej, můžeš se na tohle podívat, můžeš se na tohle podívat, a pokud nejste ochotní se dotat na otázku, se si říkáte možná, že jako to má něco spojitého s tou danou situací, ale to může být, to se může týkat něčeho úplně jiného ve vašem životě. A oni jsou si vědomí celého vašeho světa, toho momentu, kdy možná chtějí něco jíst, možná chtějí něco od vás, ale nemusí to být vůbec tohle, může to být něco úplně jiného, kde mohou jenom zapředovat váš život. A když se na to díváte a ptáte se na otázky, tak dojdete do té oblasti a vidíte, že se potom to o chování také mění toho koně. Já jsem měla kohouta, který skákal na účastnici a skákal jí na záda a ona se nechtěla podívat jako na záda, co jí to tam skáče po ní a říká, Ježíši Kriste, to je kohout, takže a potom teprve se něco začalo měnit. Takže zvířata opravdu mohou být velkým přínosem v našem životě. A myslíme, že se to týká té okamžité, té jedné věci, která se děje v ten daný moment, ale vesmír je mnohem větší než to. A oni jsou tak ochotní vám být přínosem, abyste si vybírali více, měli úžasnější život, užívali si více zábavy. Když jste radostní, tak oni si říkají, pojďme se hýbat popředu takhle. A oni nechtějí, abyste byli striktně, perfektně, správně, měli perfektně, já nevím co, jezdecké oblečení a seděli perfektně. Oni chtějí, abyste tam byli, tvořili s nimi, užívali zábavu. Uvidíte, pokud začnete ptát na otázky koní, tak jedete už na vlně, protože nepřestanete, protože oni budou vyžadovat více od vás. A to je také, když jedu na nějaké nové místo, přijíždím, tak říkám těm majitelům, pokud to tady zasekneme a pokud tady to odsekneme, tak to změní i vašeho koně. Oni budou vědět, že tomu rozumíte a oni od vás budou vyžadovat více. Já je s tím varuji účastníky, protože možná budou chtít koně v jejich životě, že pokud si často lidé kupují koně, že skoro se vždycky, jako vždycky garantujeme, že si někdo v průběhu kurzu koupí koně. A já si pamatuju, že to Gary říkal i na tréninku facilitátorů, že lidé možná budou chtít koně potom, i když netuší, co to je mít koně. Takže vás no, také budeme varovat, možná teď dnes. A je to úžasný facilitátor a není to o tom jezdit. Samozřejmě můžete i
a je to, sú to úžasné veci, ktoré môžete zažiť s tými svojimi na koni. Ale o čem je vedomie, za vedomie je tvořiť s tým koniem, kde sedíte na tom koni během kurzu, ale väčšinou najdeme jazyk na tom kurzu. Možná třeba si sednete a projdete se a nikdo neví. Záleží, co je vyžadováno pro vás a jaký je další krok k tomu. Takže nemáme závěr, jak by ten kurz měl vypadat, protože to je energie a my následujeme vaši energii s vámi, s koňmi, s půdou, na které jsme se vším. A to je jedna z věcí, za kterou jsem obrovsky vděčná, protože jsem porozuměla, že to není jedna věc, kterou musím přijmout. Je to od všeho. V danou chvíli, že pokud začnu přijímat od půdy, tak je to, pokud nepřijímám od půdy, tak je to divné, takže my jsme potom budeme se trénovat na to přijímat od všeho, protože všechno je přínosem ve vašem životě. Že i ty šváby, když tady jsou třeba ochotní být pro vás, možná nechce v bytě a v domě, ale oni tam jsou ochotní pro vás být tu danou chvíli. Takže prostě jenom být ochotní přijímat od všeho, jsme ochotní podívat se na to, že opravdu nebudete mít úhel pohledu. Vylezete ze závěru. Závěry úplně nefungují se zvířaty, teda vlastně vůbec, ale my si myslíme, že jo. My si myslíme, že jsme chytří, když máme správný závěr. A také tohle je jedna věc, kterou jsem viděla, když si vyberou mít špatné chování nebo nějakou fyzickou věc a jsou na kurzu, tak jenom varují ty majitele, říkám, nejděte do závěru, že jídlo je špatné nebo něco. Oni vám jenom možná ukazují něco jiného, oni vás možná oblbují, oni možná nechtějí tu práci, kterou mají. Takže tam se musíte začít ptát na otázky, protože oni se možná vyberou vytvořit nějaké fyzické věci, když neděláte to, oni se rozhodli, že byste měli dělat. A pokud se děje něco s vašimi zvířaty, tak vězte, že oni vědí a oni vědí, že vy víte. Když vám začnou něco ukazovat, co vás za tělo. A jeden účastník se tady ptá, můžeme jim dát nějaké příklady toho, jak tvořit po něm. A některé věci mohou být absolutně totálně fyzické, lineární, takovým způsobem, že vy potom jdete ven s koněm nebo začnete mít interakci s koněm a začnete se s nimi hrát, jakkoliv vyberete tím, že na nich budete jezdit, budete s nimi pracovat v země, budete dělat věci dohromady s tím koněm. Ale ta věc, na kterou my se také díváme, je energetická část tohohle a to je totálně nelineární a také nelogické. A já si pamatuji spoustu let zpátky, jsem měla prvního koně a to je výdaj. Máte, prostě musíte mít peníze stranou, které platíte, když máte koně, tak to prostě funguje. Takže jsem tak jako nad tím přemýšlela, říkala jsem, ne, to nemám peníze, proč mám vlastně koně, proč to dělám, proč si vybírám tohle ten náklad, já se to zaplatím nájem, proč mám koně. A šla jsem do téhle divné spirály, to znám, a jeden den jsem si říkala, počkat minusky. Pardon, omluvte mě, pojďme tohle zmínit. A vážně jsem začala mluvit s ním koněm a říkala jsem, hej, můžeš prosím být přínosem penězmi do mého života. Že ještě jednou, znovu to není o lineáritě, znovu to není o tom, o, ten kůň vyhraje soutěže a bude muset dělat drahá miminka. Ale já jsem se, o tom to není, já jsem ho jenom žádala, aby byl přínosem toku peněz. A najednou jsem začala mít víc peněz. Nedokážu vám to logicky vysvětlit, nedokážu vám ani vysvětlit, co jsem udělala. Bylo to jenom ničeho, nic tam bylo prostě víc peněz v mém životě. A víc peněz, a víc peněz. A já jsem si říkala, tohle je zajímavé, abys mám víc koní a víc peněz. Tohle je fakt zajímavé. Jak tohle funguje? Nedokážu vám to vysvětlit, ale doslova jsem si začala žádat můj koně, aby byl přínosem. A teď to dělám s mými psy a s mojí kočkou. Já si je žádám. Hej, můžeš být přínosem mým finančním tokům. Prosím. A já si pamatuji a tohle změní koně, protože potom jsem se vybrala úplně. Jak měla jsem konverzaci s tatínkem a jsem říkala, to je zajímavé. Všichni říkají, že to je strašně drahé s těmi koňmi. A já vydělávám mnohem více peněz. Říkám, tohle je nejlepší business investice, jakou jsem kdy mohla udělat. A to je opravdu dobré, že bylo prostě jako zábavné mít tuhle konverzi, že jsem si toho také hodně všimla. Ale nemůžeme očekávat. A já se můžu jenom požádat a potom počkat, co začne tvořit. A vím, že spousta lidí má úhel pohledu, že je náročné finančně mít koně nebo zvířata. Ale pokud tohle je můj úhel pohledu, tak je to, co budu tvořit.
Takže budeme adresovat všechny tyhle věci na kurzu, abychom mohli možná snímat od zvířat, protože to je úžasný svět a fakt to funguje. Ale nemůžu jenom očekávat, ale mohu se o to požádat, vytvořit to a přijmout to. A to je krásné. A teď tady máme tolik koní, už to zvíjete, boží. A tady ve Španělsku máme spoustu koní. Další věc je, že nemusíte mít zvíře ve vašem životě, abyste mohli požádat zvířata s vám byly přínosem. Jenom si požádejte. Požádejte si zvířata s vám byly přínosem. Jak energeticky by vám oni mohli být přínosem, teď jaké, k jakému zvířeti jste přitahování, jaké zvíře vám mohla asistovat teď v situaci, v jaké jste. Tohle já zbožňuju. Pokud jste v jakém máte jakýkoliv konflikt nebo cokoliv, co se děje ve vašem životě, požádejte si energii zvířete. Jaké zvíře by mohlo být přínosem téhle konverzace právě teď, tomuhle konfliktu, tomuhle výsledku, nebo aby se tohle vyřešilo. A já jsem se smála, že spousta lidí říkala, že najednou jako tam byla energie třeba tarantule. A ne fyzicky, ale jenom energie. A oni se potom, nebo orangutane, oni se ptali, co by udělal orangutan, nebo o co by si požádala tarantula. A najednou se věci změnily a celá energie se posunula a hnula. A jejich konflikt vymizel. Vy nemusíte mít specifické zvíře doma nebo koně ve vašem světě, abyste si mohli požádat o tuhle energie, aby byla přítomná ve vašem životě. A přesto se pro vás věci mohou změnit. A jeden účastník říká, můžeme prosím se vrátit k tomu tématu toho, jak může změnit můj život. Celá tohle konverzace o tom byla. A není to lineární. Není to o tom, jako udělej tohle a ten kůň změní tohle pro tebe. Ne. Je to spíše o tom, jste ochotní přijímat energii koní v našem životě. A jak by to mohlo vypadat? A to mě baví, protože často, když něco vlastníme, tak si myslíme, že můžeme přijímat a jsme s tím propojení, je to naše zvíře. A já miluji, když říkáš, jenom požádat si o tu energii. A já jsem, když si můžeme požádat o jakoukoliv energii, třeba s jakýmikoliv věcmi. A já miluji, když to říkáš, protože si myslíme, že to musí vypadat specifickým způsobem a že můžeme vytvořit intimitu nebo nějaký klouzký vztah, protože když mám svého vlastního koně nebo svého vlastního psa, tak máme jako blízký vztah s nimi. Ne, nemusíte ani vlastnit zvíře, abyste mohli tvořit a přijímat od zvířete. A věc je, ale musíte si o to požádat, že může kůň změnit váš život. Začněte si o to žádat, začněte se ptát, může kůň vytvořit změnu pro mě, můžu já tvořit s koněm? Ptejte na tyhle ty otázky. Může kůň změnit váš život? Zeptejte se a uvidíte, co tvoří ve vašem světě. A jste ochotní propojit se zvířaty a dovolit jim, aby byly přínosem a dovolit jim, aby vám ukázali jinou realitu. Myslím, že je úžasné, kolik projekt máme na všechno, na všechny zvířata, jak by měly být, jak by měly žít, na také, co tenhle kurz by pro vás měl vytvořit například. Tak kdybychom neměli nic z tohohle, byli bychom jenom super zvědaví a nepotřebovali jsme mít závěr ohledně jakéhokoliv zvířete. Když se potkáte s koněm příště, hej, zeptejte se na otázku. Neusuzujte, že máte perfektní vztah a všechno je úžasné. Zeptejte se na něco. Hej, prosím, ukaž mi něco jiného, můžeš mi pomoct s tímhle. Já většinou mám business meetingy s zvířaty. A pokud mám kurzy a mám tam třeba koně, si říkám, já tohle použiju v mé výhodě. Já půjdu do stáje a udělám s tím maličký takový chit-chat a takový dívčí povídání. A tohle a tohle a můžeme se to užít a pojďme tvořit a je to obrovská zábava a oni umí každým jazykem a já vtipkuji, že každý kůň, se kterým se potkám, umí švédsky a je mi jedno, jakým jazykem s ním mluvíte. Absolutně. A tohle je zábavná část. Nemusíte mít tu správnou otázku. Stačí začít být zvědavý a dovolit těm koním, aby vám ukázali. Také buďte velmi otevření a zvědaví, aby vám to ukázali jinou cestou, než jak se rozhodli, že by to mělo ukázat. Že když se na vás dívají takhle, to znamená tohle, když dělají tohle, to znamená tohle. Tak kdybyste mohli zničit a přetvořit tohle vše a dovolili jim v každém momentu, aby byli jiní. Je to stejná věc, že máme závěry ohledně našich těl. O, to bolí, protože bla. Možná moje tělo mi říká něco jiného. Možná ten kůň mi říká něco jiného. Takže co kdybyste nemuseli vlastnit koně k tomu přijímat změnu ve vašem světě? Jaký zajímavý koncept za to. A můžete si koupit koně, ale nemusíte.
přesně. Ale já miluji koně. A miluji být kolem ní. A mohu říct, že pokaždé, když jsem kolem toho koně a ptám se na otázku, tak mám větší lehkost bytím tady na planetě a větší zábavu být tady na planetě. A ano, miluji zvířata. A miluji tvořit se zvířaty a sedmi. Protože se nechci separovat od lidí a také velmi ráda jsem kolem lidí. Takže na téhle planetě bych chtěla mít všechno, přijímáme od země, přijímáme od zvířat, od rostlin, od lidí. My jsme tady všichni pohromadě a dohromady. A to je něco, co vidím u zvířat a v čem jsou zvířata úžasná. A je to o tom přijímat a tvořit ze vším. A někdy máme takové polovičaté přijímání a tohle, co mám ráda, co nemám ráda, tohle se vyhnu, tohle mě se mě nebaví, tohle mě baví. A já si říkám, co kdyby všechno mohlo být přínosem a tvořit s vámi. A co kdybyste byli ochotní, aby vám vše bylo přínosem a spolu tvořilo s vámi. A co kdybyste dovolili koni, aby byl přínosem ve vašich životech. A když tady mluvíme, nebo z toho, co říkáme, tak to možná nezmění váš život, ale možná začnete být zvědaví. A možná se to ukáže na kurzu. A já to miluji. Lidé se objeví na kurzu, kteří nemají jako vůbec ponětí o tom, co je kůň, nebo ani nemají rádi koně. A prostě já jsem měla jednu osobu na koni, na kurzu, která se tak bála koní, která odešla, že prostě tam nemohla být. A tam je spoustu vědomí pro vás, jste si vědomí komunikace, jste si vědomí úhlu pohledu ostatních lidí, oni jsou tam pro vás, jste tam pro ně, pojďme se začít povídat. To se normálně neděje v našich světech a je to mnohem snažší, než si myslíme, ale často to děláme komplikovaný. A to je to, když si říkám, pojďme to vrátit zpátky do lehkosti ohledně všeho, protože když si můžete povídat s koněm, můžete si povídat s kýmkoliv. Tohle je fakt pravda. Tohle je mohlo být hashtag. Pokud si dokážete povídat s koněm, dokážete si povídat s kýmkoliv. Když někdo v chatu dříve říkal, že jedou na nějaké safari, jak jí se dotknou lva, já jsem se usmála, když jsem se četla, protože je to velmi zajímavé, jak se dotknout lva, nebo přistoupit ke lvovi. No, já bych řekla, že možná pokaždé, když jste kolem zvířete, pokud máte potřebu, vážně silnou potřebu, buďte si vědomi, že to zvíře se na vás možná jako podívá trochu divně. Protože zvířata nefungují úplně z prostoru potřeby, mají v úvozovkách potřeby, jako zastavit, že spí a jedí a pijí a potřebují číst střešek a tohle všechno. Ale i co se tohle týče, tak tam není jako taková energie nutné potřeby, ale my lidé jsme tohle tak trošku jako vynalezli tohle zajímavé místo, kdy někdy máme jako potřebu a když něco potřebujeme od zvířete, tak vám mohu garantovat, že to zvíře pravděpodobně úplně nedoručí to, co po něm žádáte, ale něco trošku jiného. Takže pokud jedete ze džungly a potřebujete vidět lva, tak se asi neukáže, ale pokud máte zvídavost setkat se s lvem a táhnete energii z džungle, abyste opravdu viděli lva, ten lev se možná ukáže a možná se ukáže hrdě a řekne vám, jo, tady jsem. Dotknout se lva, to může být jiný příběh, možná se na to chcete podívat, protože jo, možná se dotknete lva poprvé a taky naposledy. Jenom se ptejte na otázky, prostě buďte si vědomí. Cokoliv je možné. Jenom si prosím buďte vědomí, když si žádáte o takovéhle věci, tak je. Každopádně, teď to nedělám takový vtípek, ale vážně se podívejte na to, jaká je ta energie, se kterou přistupujete k tomu zvířeti. Přicházíte z prostoru absolutní zvídavosti, jako byl bych postěn tutkat se selvem, anebo vycházíte z místa toho, já jsem komunikátor s zvířaty a já jsem v potřebě vidět lva a já uvidím lva, protože vím, jak na to. Tohle takového, teď neříkám, že to je tím jste, ale podívejte se na toho také. A to je pravdivé, když jsme kolem jakéhokoliv zvířete a třeba v přírodě také, když jsme ochotní být zvídaví, jsme ochotní přijímat a opravdu se dívat kolem nás, můžeme přijmout o tolik více, než když tam jdeme se specifickou potřebou, kterou máme, která musí být naplněna. Protože víte, jak to funguje, častokrát věci, které chcete naplnit, jsou věci, které se neukáží ve vašem životě, než je necháte být, a pak se to prvé ukážou. Možná jste to věděli třeba s partnery ve vašem životě, jak říkáte, potřebuju partnera,
pak nic a o 3 roky potřeby později. Já se vzdávám a jednou se objeví partner. Každopádně. Nechtěla bych si udělat kurz na vztahy, prostě, kdyby třeba přemýšlela to s volným časem, Suzy. Takže, tak. A tohle ve skutečnosti je pravdivé, že já jsem byla v pohodě, že tohle vědomí, kvědomí je kurz, se dotýká tolika věcí. Protože tam jenom jako nejste na procházku po něm. Tohle je o tom, jak vy se ukazujete ve světě. Jak existujete ve světě. A souvisí to se vším. Takže jo, jsou to vztahy, jsou to vaše finanční toky, je to to, jak zvládáte lidi, je to, co máte rádi a nemáte rádi, jsou to soudy a nesoudy, které máte. Je to tohle všechno. Takže já vždycky nacházím tyhle kurzy tak neuvěřitelně plné a bohaté, protože se dotýkají tolika dalších věcí, je tolika dalších témat, které nemají co dělat se zvířaty. Takže, ale protože se vám ukáže přítomnost zvířat, pak je to dar, kterým si myslím, že jsou tyhle kurzy a opravdu miluji. Pokaždé, když tam jsou zvířata na kurzech, tak se směju, tak mám obrovský úsměv na mém obličeji, že si nemůžu pomoct. A je to pravda. Každá oblast ve vašem životě se může ukázat na kurzu. A často já miluju mluvit a být lídrem ve vašem životě, protože zvířata vás žádají o tom, abyste byli vědomí vůdce, ne šéf, nebo někdo, kdo je bude strkat kolem, ale být lídrem a vybrat si váš život. A pak vidíte, že každé téma je adresováno, pokud máte otázku. A tam není nic, o čem bychom nemluvili. To není jenom o koních, je to o vašem životě. Takže to je, proč může kuň změnit váš život. A ten přínos tohle je nekonečný. A já jsem obrovsky vděčná za tohle. Já jsem vděčná po každé, když mohu facilitovat tyhle kurzy. A koně, já nejedno, jestli jich tam je 5, 10, 15, 20. Mám v Rakousku jsem jich měla 19. To je boží, jak se to mohu přijímat od 19 koní a spolutvořit s těmi účastníky. To není jenom jedna energie, která je jedna facilitace, to je tohle všechno, co můžeme přijmout. A tam jsem ohromená a je to výzva pro mě po každé, abych si byla více vědomá, žádala si o více a přijímala více. A také měla zranitelnost se vším a se všemi, kteří se ukáží, a jsme si přínosem potom navzájem. To je krásné. To je, proč miluji mít zvířata v mém životě a miluji spolu tvořit s koňmi. A jsem obrovsky vděčná za Garyho, který vždycky to tak jako řekne na každém kurzu. Všechno, co jsem se naučil v životě, bylo od koně. A já si stejně pořád říkám, no, co ti myslíš? A když to vidíte v akci, tak vám to začne docházet. No, já možná mi dochází, co ti myslíš. Já možná konečně mi dochází energetická cesta Access Consciousness. Toho, jak tvořit můj biznis jiným způsobem, jak jsem s lidmi jiným způsobem a říkám si, díky bože, já jsem tak vděčná za tohle. A vím, že nemůžeme dnes zmínit všechno, takže tohle bylo takové otevření dveří možnostem, které vy si můžete vybrat a používat otázky se zvířaty a s lidmi a být si vědomi toho, kde tam nakopnete úhly pohledu nebo soudy a tak dovolit sami sobě možná tohle také zmínit. Být přítomně laskavý sami k sobě. Jo, jisto, jistě. A tenhle kurz může zmínit prakticky jakékoliv téma, jestli to zlepší vaše jezdecké jako umění, záleží, kdo facilituje ten kurz a kdo se s vámi v tu chvíli hraje. Na některých kurzech nikdy nelezeme na koně za sedlem, většinou bez sedla. A někteří facilitátoři milují tu jezdeckou část, dělají to více, takže prostě koukněte na to také, protože žádný kurz není stejný, máte velmi extenzivní manuál, co se týče tohohle kurzu za spoustou témat, která tam jsou pokrytá. A facilitátoři dělají, co mohou, aby pokryli většinu toho, co je v manuálu, ale může to jít do tolika různých směrů. Je náročné předvídat, co ten kurz ve skutečnosti bude adresovat, zmiňovat, co týče téma. A já říkám, vždycky následujte vaše vědomí. Víte, který kurz vás přitahuje, vy víte, kam s tím chcete jít, kde chcete být, vaše tělo vám to ukáže a pak následujte to.
tam není perfektní facilitátor a perfektní kurz, protože každý kurz je jiný, takže vy si jenom můžete vybrat. Jak říká Lisen, vybrat si, vy víte, my vám nedokážeme říct, co je pro vás nejlepší, nebo co by byl nejúžasnější kurz pro vás, na který se přidat, nebo jestli byste vůbec měli přijít na kurz, nebo ne. To je vaše volba, je to něco, na co se musíte podívat a je to o tom, bude to lepší na vašemu životu, udělá to váš život úžasnější. A tohle jsou otázky, na které se můžete ptát. A jedna z otázek, kterou vždy říkáme, je, zeptejte se, pokud tam půjdu, nebo se proto rozhodnu, jaký můj život bude za 5 let, pokud si to vyberu. A pak to porovnat, jaký můj život bude za 5 let, pokud si to nevyberu. A porovnat energie, které získáte z tohohle a vědomí. A podívat se na to, co je pro vás přínos. A to je nejsnažší způsob, jak se na to podívat. Nemá to žádnou logiku, protože 5 let do budoucnosti spousta lidí nedokáže úplně vymyslet. A pokud opravdu chcete udělat třeba něco šíleného, jděte 5 let do budoucnosti. A pak to je úplně mimo logiku a obejde jí to. Tahle tam je otázka, jestli to je online. Ne, je to živě. Budeme šlahat na koně. Budeme s nimi přítomní. A to je jedna z věcí, která je darem. Že jste přítomní těle a dotýkáte se. Já se často ptám koní na kurzu. Vtáhněte lidi, kteří vám budou přínosem. A pokud jste přitažení do toho kurzu, protože koni jsou si něčeho vědomí, tak tam prostě budete. A pokud víte, že tam máte být a pokud vás koně volají, nikdy nedokážete dojít k závěru toho, co tenhle kurz vytvoří. Já většinou nemám páru, protože nevím, o co si žádáte. Tak když se začnete ptát na tyhle otázky koní, tak to je to, kde se ukazuje kouzlo. A pokud jste přitažení k jakémukoliv kurzu, zeptejte se toho facilitátora. Pokud chcete přijít na jeden z těch kurzů, které tam máme, propojte se s námi, máme tam spoustu praktických věcí, ale buďte si vědomí. Možná to nebude logické, proč chcete přijet, nebo proč jste vtažení do toho kurzu. Často si říkáte, já nemám co dělat s koním, já nerozumím koním, co mám dělat s tímhle, jsem se naučila tohle a tohle. Nebudete vědět, a tohle je krása, kterou vidím, že to může být jako propojení, přijímání, změna. Já jsem viděla tolik tělesných a fyzických změn u lidí. My si říkám, je tenhle kůň chiropraktik, nebo co to je, změnil lidem jako posazení poku a já nepůjdu do detailu, protože pak lidé projekty očekávají, že to stane, ale když jsem viděla koně v interakci s těly, tak stále úplně nevím, co ten kůň udělal, ale jsme to všichni viděli a já jsem říkal, OK, to definitivně je možné, takže nikdy nevíme, o co by si žádáte a co kůň může poskytnout, ale víme, že tam bude změna přínos v téhle tvorbě. Takže budeme šťastní za každého, kdo přijde. A je to fyzické, takže se vás s váma potkáme a obejmeme, nebo neobejmeme, to je jedno, to je na vás. Já chci všechny obejmout. No nic, jinak objímáme koně, to taky hodně dobře funguje. Nebo se jenom zeptáte a požádáte si koně, který chce být obejmout. A ještě jedna otázka týká toho, jestli si lidé musí přivést svého vlastního koně. Vždycky záleží na kurzu a stájí. Ale nemusíte mít koně, který přijde na kurz, nemusíte vlastnit koně. A Lisen říká, že spousta účastníků se bojí koní, že se nechtějí dotýkat koní a přesto tam stále přichází. Já si říkám, že je neuvěřitelné, když to lidé vybírají. A častokrát jsme měli jeden extrémní případ, kdy tam přišla dáma, ona se dojbála koní, pobláhla trenérkou koní. A to pro mě bylo pravděpodobně extrémní vývoj někoho, kdo se na takovémhle kurzu ukázal. Ale jo, a my, jak říkal Lisen, nedokážeme zodpovědět každou jednotlivou otázku. Mluvíme o smrti, pokud přijde na ní. Mluvíme o čemkoliv. Doslova o čemkoliv. A také Lisen a já obě máme stránky, pošleme vám maličký e-mail s informacemi. Můžete se nás najít a máme taky další věci, které jsme dělali, podcasty a takové další informace, které jsou venku ve světě. Taky můžete přijít na webovou stránku Vědomí koní, vědomí jezdec, podívat se také na to. A pokud vás zajímá víc, jste hladoví, tak nám dejte vědět a najděte nás, propojte se s námi a my jsme tady pro vás a můžeme vám odpovědět další otázky. A tohle nebylo o tom, že tohle byl kurz, tohle bylo otevření dveří novým možnostem. A opravdu vám jenom ukázat,
že nemusíte mít koně právě teď v tuhle chvíli, abyste mohli přijímat od koně a mít váš život dotknutý koněm. Takže vám všem moc děkuji, že jste tady s námi byli. My jsme za vás za všechny děčné, protože jste se tady ukázali, že jste měli zájem a bylo zábavné vás tady všichni mít. A jo, díky za překladatele, jste boží. Díky za překládání tohle téma. A také to bude pro vás všechny přístupné k tomu, co dosáhnout, můžete se na to podívat, poslechnout, cokoliv si vyberete. Děkuji moc. Byla krásná slova na ukončení filmu. Děkuji. Děkuji vám všem, že jste tady byli přítomní a byli jste na otázky a byli nám přinesen. Takže to další moje možnost. Pa, všichni. Nechte koně, aby vás obejmuli. Pa.